Možná to na první pohled nejde vidět, ale to, čemu se říká dneska design thinking, čili vlastně přemýšlení o variantách, neustále jako zdokonalování produktu, který vůbec už dneska nemusí být ani hmatatelný, to může být třeba IT služba, tak my věříme, že přítomnost designéra je jenom ku prospěchu věcí a tento trend se rozhodně do budoucna měnit nebude. To by nemělo být vnímáno jako problém, to by mělo být právě vnímáno jako nalézání řešení. To nalézání, to je velmi důležité slovo, protože to je procesuálnost. To není prostě jako matematika, to není účetnictví, aby to na konci vyšlo. Designér vám ušetří spoustu času, dokáže pracovat s ergonomií, dokáže vlastně i přinést do té firmy nebo té značce třeba zkušenosti odjinud. V případě Tonu si troufnu říct, že spolupráce s designéry určitě za prvé tu značku oživila a za druhé je pravda, že co se týká ekonomiky, tak ta značka se zvedla. Ta kreativita designera není jenom v tom, že udělá hezký výrobek nebo hezkou skicu, ale i v tom, že dokáže alternovat možnosti, které ten design nebo ten výrobek by potom na tom trhu mohl poskytnout. Je to o tom, že jsou firmy, které jednoznačně stavějí na designu i v Česku a stavějí na inovacích. To jsou firmy, které jdou vlastní cestou a které dokážou ten potenciál designera vyčerpat dokonalým způsobem. Já si vlastně dnes značku Ton, ale spoustu jiných značek nedokážu bez designérů, grafických designérů, fotografů, stylistů vůbec představit. Program TechArt je iniciativa inovačného centra a má za účel prepojiť priemyselných designérov s firmami tak, aby vznikla pridaná hodnota vo firmách z pohľadu užitnej hodnoty, funkčnosti a aby mal ten produkt viacej estetických prvkov, ktoré zaujímu toho zákazníka. Firma, ktorá sa zapojí do TechArt, získa kvalifikovaného priemyselného dizajnera, ktorého máme v galerii expertov a taktiež dokážeme firme poskytnúť na začiatok určitú finančnú čiastku.